Došlo k dopravní nehodě autobusu, plnej, zřejmě šlo nějakou úpravu, které byly francouzské procesory. Na místě zasahovalo 4 jednotky v souvislosti se střídáním směn, tak tady bylo poměrně velké množství hasičů, můj soukromý odhad je kolem 20, nicméně to ještě budeme zpřesňovat. Primárně bylo podstatné vytřídit ve spolupráci se záchrannou službou osoby s nějakým způsobem transportovat do zdravotnických zařízení a vyprostit ty, kteří se nemohli dostat z autobusu vlastními silami. Je to událost, která je výjimečná, statisticky tedy významná v jednotkách na počtu jednotek na celou republiku pravděpodobně. Každopádně je to noční můra každýho hasiče, si myslím, přesně tahle ta situace. Ty zkušenosti se nám hrozně hodily, zejména teda v souvislosti s organizací místa zásahu v návaznosti osobní vazby s personálem dalších složek. To jsou prostě jednoznačně plus, který dovolili ten zásah víceméně během hodiny. Ty základní věci vyřešit během hodiny, což je terminální čas, mluví se o takzvaný zlatý hodině, protože do hodiny musí být skutečně ty postižené zdravotnické zařízení, což se povedlo. Následně jsou to záležitosti takzvaných likvidačních prací, kdy víceméně dochází k odstranění překážky na komunikaci. Tady to bylo velmi klidný, každopádně díky za spolupráci s pedagogama, který byli v autobuse. Komplikací bylo, že to byly vesměs francouzsky mluvící osoby, takže se komunikovalo anglicky a francouzsky, nicméně klaplo to. No. Hlavně teda ten personál byl výjimečně zdatný, byli připraveni, byli schopni nám pomoct.